Deník Moje noviny. Já jsem to samozřejmě musel nejdřív víc nečekal, kde jsem byl až dole, samozřejmě to, že udělám nějaký výsledek, celkem dobře jsem viděl. Já jsem ty výsledky sledoval v regionální kanceláři v krajský v Pardubicích, kde v ty 4 hodiny už to vypadalo velice, velice dobře. Musím říct, že teda, že bych skákal radostí, to ne, protože to vám ze dne na den překope život. Když jste první na kandidáce, tak se to dá očekávat. No, že asi nejspíš to dopadne, že budete ten poslanec, když ten rok byl takový přelomový, že to hodně lidem nedopadlo. Nastala spousta povinností, různých, spousta zařizování. Musím říct, že už jsem se zaběh a budu se snažit pracovat pro kraji, co mi to bude. Tak já musím opravit, já nemám manželku, ale přítelkyni. Ale to nevadí, to je jedno, vztah máme krásný. Tak taky nemůžu říct, že by skákala radostí, protože, jak jsem říkal, i pro ní to je změna, ale samozřejmě jako každá milující osoba přeje tomu svému partnerovi, pokud ho taky miluje, je to nejlepší, takže takhle to u nás je a partnerka mi to přeje. Ne, to... Práce poslance není o tom, že je v Praze celou dobu, ale je to tak půl na půl, 50% jste v Praze toho času a 50% pracujete pro ten region, jste v regionu, jezdíte po továrnách, po úřadech, máte setkání s podnikatelama, s občany, takže do té Prahy budu jezdit, když bude potřeba, samozřejmě. Tak staří kozáci, my u nás máme hodné staré kozáky, takže myslím, že mi to přáli, aspoň navenek mě nikdo nic nedal najevo. Musím říct, že na mě nebyly žádný tlaky, jako byly třeba v místní ODS, respektive pardubické, že bych si to měl třeba rozmyslet, anebo věnovat nějaké peníze na kampáně ze svého. S tím jsem se hetkal, spíš opravdu pozitivní přání jenom. Tak já pracuji ve 2 výborech, v ústavně právním a v mandátovém imunitním. Ústavně právní výbor je výbor, který se vlastně zabývá v podstatě všemi zákony, obecně i procesní tematikou, přijímání těch zákonů. Mandátový imunitní výbor je takový ten známější mediálně, ten v úzovkách vyšetřuje poslance, kteří spáchali nějaký přestupek. Pokud ten poslanec chce být vyšetřován naším výborem. Deník Moje noviny.